Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je pan Zdeněk Chytra. Zdeňku, vítej a dobrý večer. Dobrý večer, Vladimíre. Zdravím do rádia a zdravím také posluchače. A jako první téma si vezmeme téma, které tady často opakujeme, a to je nebezpečí islamizace Evropy. Konec konců vidíme to na těch videích ze západní Evropy i v tom bydlišti, tedy Berlíně, kde si mi teď řekl před chvilkou zajímavou informaci, podíval se s posluchači o těch počtech těch násilných nebo nepřirozených úmrtí. Tak já jsem se dozvěděl informaci, že Berlín patří v Evropě k místům, vlastně kde je nejvyšší počet nepřirozených úmrtí. Nepřirozených. Ano. Vůbec v celé Evropě. To znamená vraždy. No, všechno, co není přirozená smrt. Násilná smrt se dá říct. Tak, může se to taky nazvat. A protože my tady upozorňujeme, že se ta migrační vlna k nám šíří a sluníčkáři řvou, že se nic neděje, tak my se teď podíváme na jedno město, jemuž šéfoval, primátoroval 20 let současný druhý nejvyšší ústavní činitel pan Kubera. Je to předseda Senátu. A ty máš nějaké informace o tom, co to tam je za Araby, kteří tam skupují teď pozemky, chystají se tam stavět už dvě muslimské vesnice. A já jsem teď četl nedávno v našem mainstreamu, že, nebo jestli to bylo někde jinde, že ty Arabové v těch Teplicích vykřikují, že do těch jejich sídel nebudou mít Evropané, Češi vůbec přístup a že Tepličané budou dobří jenom na to, aby jim sekali trávníky. Nic jiného, že nebudou smět dělat. Takže povídej, co o tom ty víš? Mě to ani nepřekvapuje, protože já znám tady paralelní části, vím, jak fungují paralelní společnosti v Německu, hlavně teda tady v Berlíně, protože Berlín je vlastně takovou, řekněme, mekou, by se dalo říct, ne německou, ale i evropskou. A já jsem dostal zatím neprověřenou zprávu nebo informaci, která má mít původ ve vysokých politických německých kruzích. A to tu, že v podstatě Teplice a vůbec Teplicko, že si to tam skupují fundamentální islamisté a to hlavně teda z Kuvajtu bohatí, kteří ale jsou, řekněme, součástí muslimského bratrstva, tedy nejstarší a řekněme i největší islámské sítě na světě. Tato síť byla již v roce 1928 založena v Egyptě a dnes ji vede fundamentalista Yusuf al-Karadavi. Já toto jméno zmiňuji záměrně, protože v českých zemích je již s jednou takovou větší kauzou známé, a to s kauzou spojenou s českými islámskými obcemi, kde je šéfem Al-Ravi, toho zná, kdo sleduje to dění, snad úplně každý. A před lety byly právě české muslimské obce prověřovány právě i bezpečnostními, tajnými bezpečnostními službami českými, a to proto, že právě Al-Karadavi měl posílat velké obnosy peněz na podporu těchto
českých muslimských obcí. Takže, v podstatě pokud to shrnu, podle této informace Teplicko v podstatě, nebo na Teplicko se nám nastěhovali fundamentální islamisté, a jenom ještě dodám, že Al-Karádavi má právě například zakázaný vstup do Spojených států amerických. Tento člověk se netají ani svými sympatiemi k sebevražedným atentátníkům a podobně. Takže já bych jenom dodal, že nejenom, že má ten Al-Karádavi, nebo jak se jmenuje, zákaz vstupu do Spojených států, ale i v Egyptě je muslimské bratrstvo zakázané oficiálně a je v ilegalitě. Ano. Ale funguje pořád a v podstatě sdružuje všechny muslimy na celém světě. Na celém světě. A jenom, Zdenku, my jsme tady hovořili o těch kebabárnách. A pokud kebabárny vedou muslimové, tak podle Koránu jsou povinni právě muslimskému bratrstvu posílat desátky, každý 10% ze zisku, každý desátý díl je muslimského bratrstva. A právě to po celém světě se to takhle děje. A naši lidi, kteří chodí a kupují si od těch kebabárnů ty kebaby, tak ani netuší, že jejich peníze, 10% z jejich peněz, které tam utratí, tak jdou právě do muslimského bratrstva, které organizuje většinu těch teroristických útoků. Já jsem třeba se dočetl už, když byly ty teroristické útoky těma automa ve Francii, v tým Nice, myslím, že to bylo, tak to bylo také na příkaz toho vedení muslimského bratrstva. Takže to, abychom si uvědomili. A teď, Zdenku, co říkáš na to, že sluníčkáři tvrdějí, že tady žádní muslimové nejsou? V Teplicích už obsadili park, kam nesmějí naši místní lidi pomalu, vyhrožujou. Tak kam si myslíš, že to povede? Proč ty lidi nevolají z Teplic k zodpovědnosti pana Kuberu, který tohle to dopustil? Tak protože ono se na první pohled opravdu toho zas až tolik moc neděje. To, co se pod tím skrývá, tak víme my, protože máme zkušenosti, máme informace, ale sluníčkáři, ty mají svoje vlastní vidění světa, oni všechno vidí z té stránky, tím pohledem humanity a ty pravdy a lásky, a i když jim člověk nějaké informace poskytne, tak oni je buď to na ně nereflektují, nebo je prostě ignorují, a pokud se neslučují s jejich viděním světa, tak potom se z nich v podstatě ten názorový oponent stává úhlavním nepřítelem. Takže to je jediné vysvětlení, ale ono samozřejmě tady jako první varovný signál je ten, jak si právě zmiňoval, pokud se objevují už náznaky toho, že mají být, řekněme, Češi vyčleňováni z nějakých míst, kteří si oni vlastně zabrali, tak už je to první takový varovný signál k tomu, že se skutečně jedná o jasný záměr vytvořit si paralelně fungující společnost, nezávislou na zákonech, nezávislou na pravidlech a hlavně nezávislou na, jak bych to řekl, na etnickým nebo neetnickým, ale na národnostním složení a tak dále. Mimochodem tady v Berlíně kousek u letiště Tempelhof, už zrušeného letiště teda, stojí taky jedna taková mešita, ale to je mešita, která je opravdu taková ta klasická s těmi minarety. Ona stojí docela bokem a docela opuštěně u silnice, kolem ní není žádná zástavba. No a když člověk kolem té mešity, ona je to teda architektonicky krásná stavba,
ale když se u ní někdo zastaví a chce si ji prohlídnout, tak netrvá ani 2 minuty a už z ní vylezou, ozbrojení těhleti islamisté a odhání lidi pryč nebo rovnou zaútočí. Já jsem to viděl sám na vlastní oči, když jsem tady měl na návštěvě jednoho novináře. A jak říkám, prostě tady je evidentní a jasný, že na tom Teplicku v podstatě už vznikla paralelně fungující společnost. To, že se zatím některák zásadně neprojevuje v tom smyslu, že by na sebe poukazovala nějakými atentáty nebo kriminalitou nebo něčím takovým, nehraje roli. Já se i dokonce domnívám, že k tomu tam docházet nebude, protože těmhle ctěm půjde spíše o to zůstat, řekněme, schovaní a držet si všecko pod pokličkou. Takže oni určitě nebudou chtít nebo nebudou mít zájem na tom, aby se na ně ukazovalo nebo o nich mluvilo. Ale podle těch zpráv, které já mám, a já půjdu přímo, nebo budu se snažit dostat se přímo ke zdroji a přímo vlastně dostat do rukou oficiální dokumenty k tomuhle tomu, tak je prostě tady evidentní, že se nám tam uhnízdili fundamentální, nebo chcete-li, islamisté s napojením na takovouhle radikální skupinu, jakou je Muslimské bratrstvo. A to vidím jako velký bezpečnostní problém nejenom pro Českou republiku, ale vůbec pro celou Evropu. Protože já se obávám, a je to můj takovej subjektivní pocit nebo názor, ale já se obávám toho, že v České republice se nám začíná, nebo se nám vznikne vlastně takový, jak bych řekl, takový řídící centrum těch islamistů, kteří budou řídit různé záležitosti po celé Evropě, ať se jedná o černý trh, obchod se zbraněmi, já nevím s čím vším, drogy samozřejmě a tak dále, ať se jedná o různé akce, nechci tady strašit nějakými teroristickými útoky, ale vyloučit to prostě nelze po tom, co jsme tady zažívali od roku 2015. Takže v tomhle tom já vidím to veliký riziko. Já to doplním, ono riziko. Tady se jedná o velmi bohaté, vzdělané muslimy. To nejsou ti, kteří přivíjí na těch lodích, to jsou pěšáci, to jsou vojáci. A právě tím, že se tady usidlují takováhle, řekl bych, muslimská elita, tak tam je předpoklad toho, že tam vznikne jakýsi mozkový trust. No a protože jsou třeba v Modlanech, tam si vykoupili asi 25 tisíc metrů čtverečních a nejenom v Modlanech, ale skupují další, ano. Tak oni teď, je to přesně podle toho plánu Koránu a podle toho plánu předeslaného Mohamedem, jak mají postupovat, když zabírají další a další území pro Aláha. Tak oni se tam musí nejdřív zachytit drábkem. Tady samozřejmě se zachytili drábkem v lázních. Ty lázně Teplice, a já jsem zaznamenal případ, mám to dokonce někde schované to video, od kde hovoří dívčina se zdravotním postižením slepá, která má vodícího psa a dostala poukaz na lázeňskou péči v Teplicích a teplické lázně jí nepřijali, i když tam měla od zdravotní pojišťovny poukaz s odůvodněním, že pes, i když je to vodící pes, tak ten všude na světě může všude s těmi slepými, že tam zkrátka nebude, protože tam jejich klientela si to nepřeje. To už bylo první vítězství islámu. Druhé vítězství islámu ve Teplicích je,
že si zabrali pro sebe a pro ty své pikniky jeden z parků teplických, kam už zakázali chodit místním lidem s psy, se psy, s pejsky. A teplická, já jsem četl takové vyjádření jednoho teplického zastupitele, který řekl, no teď, tak proč by tam chodili, teď mají ještě spoustu jiných míst, kam s těma pejskama můžou chodit. A to je poraženecký postoj. To už je typický káfir. Ne, aby se řekl těm muslimům, tady ty psi budou, protože my jsme tady doma a u nás to patří ke kultuře. Ne, on je řekne, tak ať si jdou ti lidé pryč. Jo, někam jinam s těmi pejsky. A to já je... jsem to, ano? Promiň, že ti do toho skáču, ale já jsem tohleto na vlastní kůži zažil právě tady v Berlíně a to bylo taky v roce 2015, kdy my jsme měli vkládou, to je vlastně taková, je to přírodní rezervace, řekněme, na kraji Berlína, tak jsme tam měli takovou malou chatku u jezera a bylo to tam jako fajn všechno do doby, než si to tam nevyhlídli právě bohatí Arabové, kteří tam k tomu jezeru začali se svážet samozřejmě velice luxusními drahými auty a samozřejmě taková chatová osada, většinou starší lidé se zahrádkama a tak, takže oni tam začali ty lidi terorizovat, prostě ty jejich děti začaly třeba míčem házet po těch starých lidech, když tam leželi na dekách, začali se tam chovat opravdu k těm místním velice neurvale a můžu vás upozornit, že do 5 minut to tam měli jenom sami pro sebe. Ještě tam vyhrožovali pěstma těm, co prostě se jim jakože chtěli nějakým způsobem alespoň verbálně postavit. A ono opravdu, oni opravdu, když něco chtějí, tak si to zaberou kor, když je jich jako hodně pohromadě. Takže to je jenom taková osobní zkušenost. Tak já jen ještě řeknu, oni tři kroky, jenom připomenu, já už jsem to tady říkal, ale připomenu, tři kroky islamizace jakékoliv země, které postupovali, nebo jakými kroky postupovali ti muslimové i v jiných státech, například v někdejší Anatolii nebo třeba v Indonésii a tak dále. Oni se tam nejdříve rozšíří, to znamená, že se tam chovají velice slušně. Respektují zákony a kulturní zvyklosti té země, udělají si tam nějakou modlitebnu, tam si to dělají pro sebe a nijak jinak nevybočují. A to je první krok. Druhým krok je, že se ta migrace výrazně a masivně rozšíří do té krajiny, vidíme to na Evropě, s tím, že jakmile tam je určité procento, sociologové hovoří o 7-8%, tak tam začnou vyrábět, to je druhý krok, ovzduší strachu. Teroristické atentáty, zabíjení lidí, vraždy nevinných, náhodných chodců a tak dále. To je druhý krok. Třetím krokem je, že na základě tohoto strachu ve společnosti oni začnou pronikat do státní správy. To znamená, oni si koupí pozemky, postaví si sídlo, třeba jak u toho jezera tam, a ty místní vyštvou. A samozřejmě, jakmile tam budou mít postavenou vesnici, tak si tam můžou zvolit mezi sebou starostu a můžou si už v rámci toho města velkého se dostat i do zastupitelstv. Podívejme se, máme tam muslima Ferryho v zastupitelstvu Teplic, byl to dokonce radní, 18-letý parchant, teďka ho, já jsem přesvědčen, že podvodem se dostal do sněmovny. A to je ten třetí krok. Ovládnout státní správu, infiltrovat se do státní správy. Anglie je toho jasným příkladem, tam už 9 velkých měst ovládají muslimové. A to je ten poslední předstupeň naprostého ovládnutí té země islámem. A my v Teplicích primátorem Kuberou a dalšími radními a vším možným jsme jim to umožnili. A co se týče zjenku toho parku,
Co by se stalo, kdyby ten starosta řekl, vy na ten park nemáte přístup, protože se nechováte tak, jak máme předpisy. Já jsem viděl fotky, jak oni tam jdou na tom parku, tam bivakujou na zemi a zůstane tam po nich neskutečný bordel. Kdyby tohle to dělali čeští bílí obyvatele, tak dostanou pokuty a to město s nima zamává. Tady se jim ustupovalo, to byla ta chyba. Tak ono je to vidět třeba, ono je to vidět tohle v celé západní Evropě, ať už ve Vídni, pardon, ty obrázky a videa taky kolovaly na internetu v létě hlavně, když oni někde bivakujou. Ano, to, ano. To prostě není vůbec nic novýho a takhle to prostě funguje. Ta tolerance vůči jejich stylu a způsobu života je, bych řekl na můj vkus, až velice přílišná. Ano. Na ten pseudohumanismus a na tu toleranci Evropa zajde. A ano. Teď jsme, ty jsi se zmínil o tom, že Muslimské bratrstvo organizuje, a my jsme tady takové náznaky měli, organizuje ozbrojené složky, takové svý armády, protože pro ty muslimy, když mají prachy, tak není problém sehnat zbraně, samozřejmě nelegální, ale na černo. A právě proti takovým eventuálním organizacím, třeba i tajným, byl přijmut ten zákon o těch paramilitárních jednotkách, který ano. Teď se tady rozvířila šílená diskuze o tom, že to je proti domobranám. Já jsem hovořil včera v rádiu a soukromě jsem hovořil se všemi poslanci, kteří se tam připodepsali z těch vlasteneckých stran, tedy SPD a počítám s ním v tomto případě i pana Ondráčka z KSČM, kteří právě tvrdí, že tento zákon vůbec není proti domobranám, ale právě proti takovýmto militantním skupinkám eventuálním, protože tajné služby už mají informace, že se to děje a že se našly už nějaké zbraně, jenom se to nepouští ven a proti ním to bylo udělané. A ta hysterie, která se kolem toho vznikla, teď se o tom nebudem bavit, protože na to budu mít několik pořadů ještě, ale jenom na ukázku toho, jak je evropská civilizace vůči sobě sebevražedná. Já bych k tomu jenom pár slov, aby jsme s tím nezdržovali zbytečně. Tak pokud já se dobře pamatuji, tak na jedné společné besedě, kde byl teda i Ivo Goetz, tak tam z jeho úst jasně zaznělo, že domobrana není žádnou paramilitární organizací, a že naopak se snaží spolupracovat s oficiálními obrannými složkami působící teda normálně legálně v České republice a že spíš ta domobrana slouží nebo je připravená k tomu pomoci, pokud by došlo k nějakému průšvihu. Takže tady já nevidím nějaký riziko toho, že by to bylo namířený proti, že by tento zákon byl namířený proti domobraně, protože domobrana, alespoň podle tedy toho, co veřejně prezentuje Ivo Goetz, tak není žádnou paramilitární skupinou, která by někdy se snad měla snažit nebo se snaží nějakým způsobem na základ nějakých ideologických záležitostí, jak je to popsané v tom zákoně, jako měnit nějak systém nebo režim a tak dále, ano. Takže z tohohle z toho důvodu já se nedomnívám, že by to bylo namířené prostě proti domobranám a přikláním se spíš k tomu názoru těch politiků, kteří se k tomu vyjadřovali. Nicméně na druhou stranu řeknu jenom to, že já jsem naopak rád, že se kolem toho strhla diskuze. Ano, je pravda, že to byla trošku hysterie, ale že se kolem toho strhla diskuze, protože alespoň se spousta věcí vyjasnilo a spousta politiků se k tomu vyjádřilo a já si myslím, že snad už v tom má každý jasno. Ono tady zaprvé, Ivo Goetz tady bude zítra hostem v mém pořadu,
A za druhé, zemská domobrana je jejím velitelem, tak ta jako první, ještě před účinností tohoto zákona, který by měl platit od 1. července, pozastavila svou činnost. Ne zrušila se, pozastavila svou činnost, ale o tom se budeme bavit s panem Getzem. Ano. Tady je totiž ještě jeden problém, Zdenku. A ten s tím jsem dneska jsem o tom hovořil s panem poslancem Ondráčkem. Jinak od pátku za týden už budeme mít po prvním čtení a už právě mi pan poslanec řekl, že už on viděl některé protinávrhy, pozměňovací návrhy do tohoto zákona. Pardon. Který tam poslali, ne, připodepsali tito poslanci, a že se obává, že se tam bude pan Al-Hamajda snažit protlačit právě paragrafy proti domobraně. V tomto současném druhém poslaneckém návrhu o domobranách není ani slova, navíc v důvodové zprávě je uvedeno, že žádný z dosud zapsaných spolků nesplňuje kritéria paramilitární zakázané organizace. Žádný. A tak ono to... by tam muselo, aspoň jak jsem to pochopil já, tam by muselo docházet k tomu, že ta organizace sama vyzbrojuje ty svoje členy. A to žádná ano, organizace, přesně tak. Co se týče domobran a tak dále, rozhodně nedělá. Ano. Takže já bych tady opravdu zůstal relativně klidnej. A naopak já si myslím, že tenhle ten zákon je dobrý právě v souvislosti, nebo je dobrý, je potřeba. Neříkám, že úplně přesně takhle, jak vyšel, ale prostě nějaký takovýto zákon je právě potřeba vzhledem k tomu, že se nám tady usidlují úplně jiné skupiny, které nejsou momentálně třeba zas až tak vidět a které mají tedy napojení podle všeho na právě radikální sítě. A není to tajemstvím a já si za tímto svým poznatkem a názorem stoprocentně stojím, že tady na západě, tady v Berlíně, prostě ti muslimové ty zbraně mají. A rozhodně pochybuji o tom, že by mladí 20letí, nevím, mladí muži prostě měli zbrojní pas na automatické zbraně. Protože i letos se z Neukölln objevili znovu videa, jak tam jeden mladík střílí ze samopalu na Silvestra. Takže já pochybuji o tom, že by zrovna takový člověk se dostal ke zbrojnímu pasu a to ještě ke všemu na plnoautomatickou zbraň, protože vím, jak přísný jsou tady pravidla pro držení zbraně. Tady člověk nesmí mít ani kapesní nožík u sebe, natož potom automatickou zbraň. Takže z toho důvodu a s tímto ohledem já prostě zastávám názor, že ano, nějak legislativně upravené by to být mělo, ale nemělo by to samozřejmě rušit domobrany, což tenhle zákon podle mýho názoru prostě neruší. Podle názoru politiků a i právníků, protože jsem se nebavil i s právníky o to, tak pravda, byli to právníci, kteří to připravovali, ale teď se jedná o to, jaké tam budou pozměňovací návrhy a co z toho nakonec vyleze. To se dozvíme až později, až ten zákon bude projednán, až bude, a já to budu sledovat. A první ty návrhy pozměňovací už budeme hodnotit příští pátek, protože příští týden bude první čtení, tak to budeme hodnotit právě s poslancem Zdeňkem Ondráčkem. Tak, to jsme u tohoto. Ale ono v podstatě jsme si oddychli, celá Evropa si oddychla, teda myslím svobodomyslná Evropa, nikoliv ti podlízavci, kteří souhlasili s tím, že nás tady ovládnou, ti muslimové, tak jsme si oddychli, že Dublin 4 neprošel, že byl v podstatě zahozen. A mě by zajímalo, jestli se v tomto směru, v tomto způsobu, to znamená
přijetí jakéhokoliv jiného, nějaké normy, která by nám nacpala, vyloženě nacpala přes naši nevůli ty muslimy ve větší míře do země, jestli se v tom něco změnilo. Ano, změnilo se poznatky. A hlavně se plánuje toho hodně měnit. Já teďkon tady uvedu trošičku takovou časovou posloupnost, aby lidi nebo posluchači, aby měli představu, co se vlastně chystá, jakým způsobem a co nás v podstatě čeká do budoucna. Není žádným tajemstvím, akorát se to přesně a jasně takhle ještě tuším neřeklo nikde mediálně, není žádným tajemstvím, že se chystají opět nové reformy dublinských dohod. Jak si správně uvedl Vladimíre, tak dublinské dohody padly pod stůl v červnu v roce 2018 a v podstatě ty reformy byly zcela zablokovány a v tom znění, jaké bylo předloženo, to znamená v tom znění, kde byly povinné kvóty a kde byly v obrovské finanční, řekněme, tresty pro státy, které by odmítly přijímat ilegální migranty na své území, tak to prostě bylo smeteno ze stolu. Nicméně 25. srpna 2018 hovořil u příležitosti tedy oslav Dne domova, takzvaného Tag der Heimat, hovořil Horst Seehofer, což je nynější německý ministr vnitra, o migraci a to hlavně v souvislosti tedy s historickými událostmi, kdy se odsouvali Němci a s tím spojený uprchlictví a tak dále. A toho 25. srpna 2018, tedy v Berlíně, hovořil Horst Seehofer i o tom, že je potřeba znovu tedy na celoevropské úrovni řešit migraci a migrační krizi. Zmiňoval tam Českou republiku například, že je potřeba, aby byl nalezen nějaký konsenzus a nejenom s Českou republikou, ale s dalšími státy V4. Dále tam zaznělo od něj, že je prostě potřeba tu migraci, když to řeknu zjednodušeně, řídit a řešit ji na té celoevropské úrovni. To byl první takovej náznak toho, že se bude něco dít. Jinak Horst Seehofer, toho já vnímám osobně jako největšího politického populistu na vlastně německé politické scéně, protože on na jednu stranu, když mu jde o korýtko, tak před volbami hlavně se staví, řekněme, spíše do té protiimigrační role. A hned, jakmile si ho paní Merkelová zavolá na kobereček a vyčiní mu, tak okamžitě mění názor a otáčí. Toto udělal několikrát a to ať už jak v pozici tedy ministerského předsedy Bavorska a nebo i nyní tedy stávajícího spolkového ministra vnitra. A pan Seehofer samozřejmě, jakožto ministr vnitra německý, tak figuruje v dalších záležitostech týkající se připravovaných tedy reform těch azylových zákonů. A první tedy náznak byl tohoto 25. srpna 2018. Jako další, na to si posluchači určitě pamatují, byla schůzka těch 27 neziskových organizací, které se sešly také tuším v Berlíně a představili tam svůj akční plán. Ty neziskové organizace už byly o něco sdílnější
A samozřejmě ti, protože v politických kuloárech národních i mezinárodních už se samozřejmě ví a hovoří o tom, že bude na stole mít Evropská komise právě reformy těch azylových zákonů, tak samozřejmě už si každý začíná lobovat za to svoje. A ty neziskovky jenom připomenu, že samozřejmě tady lobují za to, aby bylo opět tak, jako tomu bylo například v globálních paktech, aby byl nastaven nějaký systém toho sdílení zodpovědnosti, kdy tedy to není o ničem jiném než o povinných kvótách. Samozřejmě, že tady se oháněla porušováním různých lidských práv, to oni dělají furt, to není nic novýho. Potom chtěli tady, aby byly opět, ono je to tu šikovně napsané v bodě 3, v podstatě tak, jako to bylo v těch globálních paktech, aby byli uprchlíci uznáni v podstatě ve všech evropských státech stejně, to znamená z ilegálních migrantů uděláme automaticky uprchlíky, když to řeknu velice zjednodušeně. Samozřejmě, že požadují záchranu na moři, což znamená, což je spojený tedy, pardon, s větším financováním neziskových organizací a s větší působností, hlavně tedy zejména ve Středozemí. Opět jsou tu zmíněny i ty kvóty povinný. Toto podepsalo tedy těch 27 neziskových organizací. Co v poslední době dost rozšířilo diskuze na veřejnosti, tak byla schůzka ministrů vnitra v Bruselu, a to 2. prosince minulého roku, kdy tedy tito ministři vnitra byli seznámeni právě s nějakými body, a to z návrhu, a teď se opět vracím, Horsta Seehofera, právě k těm reformám těch azylových zákonů. A o čem se tedy jednalo přímo v Bruselu? Podle týdeníku Die Welt, oni o tom teda psali, ono teda o tom informovalo hodně německých médií, Focus Online, Spiegel a já nevím jaký další, ale takovej, řekněme, nejucelenější nebo nejlepší článek, pardon, přinesl německý Die Welt. A ten přinesl tedy informaci, že byla ministrům vnitra předložena tato zpráva, tedy Horsta Seehofera, která je bohužel neveřejná, mně se jí získat nepodařilo. Nicméně Die Welt zmínil 3 hlavní body, které jsou v této zprávě uvedeny. A má tam jít tedy o následující. Bodem číslo 1 by mělo být tedy v těch upravených azylových zákonech, by měly být tedy kontroly na evropských hranicích a prověření tedy těch příchozích osob, pokud mají nebo nemají nárok na azyl. Jedná se o takzvané hotspoty, posluchači se s tímto termínem setkávali v minulých letech běžně. Takže tam by měly vlastně členské státy, které jsou na hranicích, vlastně na vnějších evropských hranicích, tak ty by měly mít vybudované tyto hotspoty, kde by prověřovaly příchozí osoby. Já nebudu říkat ani uprchlíky, ani migranty, ale osoby. Bodem číslo 2 potom by mělo být stěžejní to, že ti
co nemají nárok na azyl, tak by měli být okamžitě deportováni zpět do svých zemí původu. Já tady chci podotknout, že to už je první velký problém a předpoklad toho, že to nebude v žádném případě fungovat. Protože Evropská unie za prvé nemá podepsaný s mnoha státy třetí země nějaké dohody o navracení. A pokud, a to víme i ze zkušeností od toho roku 2015, pokud vlastně například Německo, Itálie, Řecko nebo jakýkoliv jiný stát se pokusili vlastně deportovat svoje, nebo ne svoje, ale deportovat migranty, kteří vlastně evidentně neměli žádný nárok na azyl, tak ty země původu ty letadla prostě nenechali přistát a otáčeli je zpátky. Takže stejně, pokud by se vůbec dostali tito lidé, tito potenciální žadatelé o azyl, ať jsem tedy korektní, na ty hranice, tak je stejně jasný, že už v té Evropě zůstanou tak nebo tak, protože prostě ty země původu je nepřijmou zpátky. A nebyl zatím ani jeden jediný návrh, jak tuto situaci řešit, protože s některými zeměmi, například s Tunisem nebo s Marokem, se podařilo, tuším, že i s Marokem se podařilo vyjednat nějaké dohody o navracení, ale s většinou těch zemí se to prostě zkrátka dobře nepodařilo. Takže to je první problém. A ten bod 2 tedy potom pokračuje dál. Pokud by jim byl přiznán azyl, bylo by tedy evidentní, že jsou to skuteční uprchlíci a mají právo na azyl, tak, a pozor, tak tady by ale přišlo na řadu přerozdělování podle kvót, a to na základě ekonomické situace daného státu a počtu jeho obyvatel. Opět jsou tady na stole povinné přerozdělovací kvóty. Já se k ním ještě dostanu. To si rozebereme trošku víc. A je tady ještě tedy ten dodatek, že podle ekonomické situace daného státu a počtu obyvatel, tak tohle není v podstatě nic nového, protože podle tohohle z toho klíče byl nastavený i vlastně ten předešlý návrh, který skončil pod stolem Dublin 4. A třetím bodem, o kterém tedy, který byl obsahem toho zmíněného dokumentu, tak bylo, aby se tedy zabránilo takzvanému druhotnému pohybu migrantů po Evropě. To znamená, aby se zabránilo tomu, že migrant dostane dávky v Německu, dostane tam azyl a dostane tam pobyt, tak aby tedy nepřešel do Rakouska nebo do Švédska nebo kamkoliv jinam a neudělal tam vlastně to, nezopakoval tam to samé, tak tady v tom bodě 3 se navrhuje, že tedy ti migranti nebo ti uprchlíci mají dostat dávky a pobyt ve státě, který je za ně zodpovědný. A v dalších státech tedy by neměli vůbec na vlastně na pobyt ani na dávky mít žádný nárok. Tak, tohle to taky není úplně zas až nic tak novýho. Ona to v podstatě už ani nedovoluje stávající legislativa. Nicméně zabránit tomu, aby se toto nedělo, že si budou prostě ty migranti, že se budou pohybovat po celé Evropě, ono se tomu zabránit stejně nebude moc dát, protože za prvé my máme Schengen, schengenský prostor, a podle evropského práva jim nemůže nikdo zakázat pohybovat se po Evropě. To prostě nejde.
A co se týče tedy těch dávek, tak tady samozřejmě se vyskytla informace, že by měly mít ty dávky všude jednotné. Ale pokud se tady píše, že mají být přerozdělováni tedy na základě ekonomické situace daného státu, tak já předpokládám, protože to tady rozebraný víc není, tady to není víc popsaný, tak já předpokládám, že to bude stejný model tak, jak byl už navrhován, a to znamená, že by ty dávky měly být ne stejné, ve stejné výši, jako má třeba Německo, ale že by měly být přímo úměrné. Jo? Nicméně, jak říkám, přesně popsaný to tady není, takže nemůžu to říct úplně 100% jistotou, protože jsem celý ten dokument neviděl, ale vycházím z toho, co už navrhováno bylo. A Horst Seehofer i sám přiznává, že samozřejmě povinné kvóty jsou problematickým pojmem, kterému se hlavně tedy státy té bývalé východní Evropy, střední a východní Evropy brání, takže místo tedy kvót se bude používat pojem spravedlivé přerozdělování. No, my už jsme se s takovýmito pojmy setkali v podstatě jak v dublinských dohodách, tam byly tedy přímo kvóty, ale hlavně tedy potom v dalších těch globálních paktech, kde to bylo to solidární sdílení zodpovědnosti a spravedlivé přerozdělování, já nevím, čím všim to nazývali. Samozřejmě každý, kdo si ty dokumenty zpracoval a přečetl, tak mu bylo jasné, že tam nejde zase opět o nic jiného, než o povinné kvóty. Nicméně se v českých, nebo ne v českých médiích, ale spíše na sociálních sítích a na veřejnosti objevily zprávy, že měl kdosi za Českou republiku právě toho 2. prosince v tom Bruselu ty povinné kvóty podepsat. Nicméně tady musím zdůraznit, že Die Welt v tom článku, který vyšel o den později, tedy 3. prosince, tak Die Welt uvedl přímo doslovně, že Babiš dal jasný vzkaz do Bruselu, že Česká republika žádné kvóty na přerozdělování migrantů nebo uprchlíků akceptovat nebude. A 6. ledna potom zveřejnil Babiš na svých stránkách zprávu, kdy tedy upřesnil, že se zajímal o to, co se toho 2. prosince v Bruselu řešilo, a že v žádném případě žádný kvóty pro rozdělování nebo přerozdělování migrantů přijímat nikdo nebude. A on to tady obhajoval tím, že podle ředitelky odboru ministerstva vnitra Pavly Novotné, která byla přítomna na jednání, je to celé nesmysl a lež, to tedy ta informace s těmi kvótami, a že za Českou republiku vystoupil náměstek ministra vnitra Jakub Kulhánek a zcela jasně odmítl jakýkoliv způsob přerozdělování migrantů. Takže ale podle vyjádření tedy premiéra Babiše by Česká republika ani do budoucna neměla na žádný kvóty nebo přerozdělovací mechanismus, jak se tomu říká všeobecně, přistupovat. Takže to je k tomuhle tomu tedy ty informace. Tady je zásadní informace hlavně ta, že se chystají, a to jsem ještě neřekl, že se chystají v průběhu února
poloviny března byla poslední informace teďkon právě nový návrhy těch azylových zákonů, takže si na to počkáme a samozřejmě okamžitě, jak to bude zveřejněný, tak se do toho podrobně zase opět pustíme. Tak já k tomu mám několik připomínek, mm-hmm. spíš dodatku. Ty kvóty se tam nehovořily o kvóty, tam se jednalo o procento z počtu obyvatel té které země, že pro Českou republiku to byly 3%. Mm-hmm. A říkalo se, že to tady se to říkalo, že to tady pan náměstek Kulhánek podepsal. Nicméně já jsem telefonicky hovořil s předsedou bezpečnostního výboru parlamentu České republiky panem Radkem Kotenem. Uhum. A on mi sdělil, že byl na schůzce s maďarským kolegou poslanecké sněmovny Maďarska v téže funkci, že se uhum. O tom bavili a že ten jeho kolega tam byl přítomen a že se tam žádné takovéto procenta nepodepisovali. Uhum. Další informace, tak to mám od předsedy bezpečnostního výboru sněmovny, Radka Kotena. Dál se vyjádřil Ivan David, že když se to také dočetl, takže interpeloval, jo, mimochodem pan Radek Koten bude kvůli tomuto tenhle ten týden interpelovat premiéra přímo ve sněmovně. A pan europoslanec David interpeloval písemně, když se to dozvěděl v době, kdy nebylo zasedání ani ve Štrasburku, ani v Bruselu Evropského parlamentu, Evropskou komisi a zatím, aspoň jsem někde oznámil teda, že jakmile dostane výsledek, takže to zveřejní, nikdo mu nic neřekl, žádnou informaci se nedozvěděl, na interpelaci zatím pravděpodobně nedošla žádná odpověď, protože jinak by to už Ivan David napsal. Tak zase se tady setkáváme s tím, že Evropská unie chce opravdu zaplevelit těmi migranty a to, co vyvádějí, víme všichni, i nás, teda střední a východní Evropu, ale že i tady existují fake news. Mm-hmm. Protože tady se to bralo jako hotová věc. Brala se jako hotová věc, že zákon, myslím, že 696 nebo tak nějak, nebo 695, nevím teď, o těch domobranách, vůbec není o domobranách, takže to zakazuje. A teď, že se tady pan náměstek ministra vnitra Hamáčka Kulhánek, že podepsal ty 3% takovéhle věci. A tady jasně si řekl, a já to mám potvrzené i z oficiálních míst, řekl bych, tak nic takového se zatím nestalo. Zatím. Tak já jenom k tomu dodám, každý, kdo ví, jak já pracuju, tak ví, že já se opírám jenom skutečně o to, co je fakticky psáno a co je dáno. Nicméně tady v tomhletom při týhletý schůzce šlo zaprvé o to, že to byla schůzka Evropské rady, to znamená ministrů vnitra evropských zemí. To, že tam byl vyslaný náměstek Kulhánek, tak samozřejmě může být, ale oficiálně to byla prostě schůzka Evropské rady. Takže tam nemají vlastně tam europoslanci nebo Evropský parlament s tím nemá nic moc jako společného. Jo, ne, nerozuměli jsme si. Tam přímo do vedení Evropské unie, to znamená Evropská komise, které ta Rada Evropy nebo Evropská rada dává informace, musí dávat, ty legislativy musí dávat to usnesení a tak dále. A ano. Právě tam se, což je jeho právo, europoslance Ivan David obracel. Ano. Odtamtud ano. Tak, nedostal tak měl žádnou informaci. Aha, tak to by ale měl, no. To by měl.
přesně tak. Měl. Oni takže... na to mají nějaký čas, že jo, oni tam mají furt dost času, takže uvidíme, co mu na to odpoví, jestli mu vůbec odpoví. Tak, ale tady, aby to bylo posluchačům jasný, tady šlo o to, že, vlastně v tom dokumentu byly ty tři stěžejní body, které by měly být vlastně takovým, řekněme, pilířem pro ty nové reformy azylového zákona. To znamená bod číslo jedna, tedy kontroly na evropských hranicích a prověření nároků těch příchozích na azyl. Bod číslo dvě, pokud nemají nárok na azyl, tak hned deportovat. Pokud mají, tak budou přerozděleni podle kvót na základě té ekonomické situace daného státu a počtu jeho obyvatel. A třetí bod, tedy zabránění tomu druhotnému pohybu migrantů po Evropě tím, že mají dostat dávky a pobyt ve státě ti uprchlíci v uvozovkách, který je za ně zodpovědný, to znamená ten stát, kterému byli přiděleni. V podstatě se nejedná opět o nic jiného, než o to, co už tady navrhováno bylo, ano, neprošlo to, akorát je to trošičku jinak formulovaný, trošičku jinak přeonačený, není tady jasný, jestli tam budou zase nějaké restrikce, jako byly v tom původním Dublinu 4, tom návrhu, například formou těch šílených pokut, to tady definovaný není, ale tam jsou stěžení ty tři body, oni to samozřejmě budou dolaďovat. No a jak vidíme, tak já jsem o tom záměrně také mluvil, už se na to právě chystají i ty neziskovky, protože neziskovky samozřejmě jak cítí peníze, tak vystrčují drápy a to, co požadují ty neziskovky, to znamená tedy více těch záchranných prací na moři a zachraňování a já nevím čeho všeho, tak to je prostě jasný, že toto oni prosazovat budou a bohužel tím, že neziskové organizace mají veliký slovo právě při tvorbě takovýchto dokumentů, tak není na snadě tomu toto ignorovat nebo to stavět nějak na lehkou váhu. Ještě jsem si vzpomněl na jednu informaci toho 25. srpna 2018, když hovořil tedy Horst Seehofer v Berlíně, tak on tam zmínil jednu zásadní informaci. A to tu, že v souvislosti s migrací tedy do Evropy právě v těch, řekněme, rizikových oblastech je v pohybu 60 milionů lidí. Ano. A že není tedy jako v moci pouze Německa tyto lidi přijmout nebo jim pomoct. Takže on v podstatě poodkryl i číslo těch lidí, kteří by měli být eventuálně přijati do Evropy. Já nevím, jak by toto ta Evropa pojala, protože tady měla s nějakýma 7 milionama už velký problém, protože my víme, že jich nebyly 2 miliony, co sem přišli, nebo 1 milion, ale bylo to skoro 7,5 milionů. Ano. A to proniklo také do médií, takže jenomže 7 a 60 už je trošičku rozdíl. A samozřejmě dalo se předpokládat, že se zde znovu a opět objeví pokusy o to přijít tu migraci a importovat, když to řeknu nešetrně, importovat řekněme migranty do Evropy a necháme se překvapit, co nám přinese únor a březen, protože tam už by snad měli, já předpokládám, že protože oni si vždycky dávají na čas, tak já předpokládám, že tak koncem března už by mohl vyjít nějaký první z návrhů právě těch reform. Takže uvidíme, co nám tam pěkného připraví. Tak máme 20. hodinu, Zdenku, skončil si úplně přesně, takže my si teď dáme čtvrt hodinky přestávku, vážení přátelé, abychom si odpočali my, hlavně Zdenek, a hodně hovořil a ve 8:45 se zase uslyšíme. Já se Zdenku budu zase těšit. No já a se dostanou, taky těším. Dostanou prostory naši posluchači, kteří už tady píšou SMSky. Takže do 8:45 si dáme přestávku. Zatím naslyšenou. Taky. Je po přestávce a já volám
Zdeňka Chytru, slyšíme se, Zdeňku? Tak Zdeněk se nám někde zašprcnul, jak říkal Tomáš Holý v tom nezapomenutelném filmu Jak dostat tatínka do polepšovny. Takže slyšíme se. Tak, slyšíme se, Zdeňku. Tak, já se omlouvám, já jsem špatně přepnul mikrofon. Já jsem samozřejmě tady celou dobu, takže ještě jednou zdravím Vladimíre do studia a zdravím i posluchače. Tak, já zdravím ještě jednou tebe. Než dáme prostor našim posluchačům, protože tady je hodně SMS dotazů, tak já bych chtěl jenom poznamenat jednu věc k tomu, jak jsi říkal, že se tam nepodepisovalo zatím žádné ty procenta, tadyhle ty věci. Tak já tu informaci mám od pana Radka Kotena, který hovořil s tím svým kolegou ve stejné funkci maďarského parlamentu, a ten mi potvrdil, když jsme spolu telefonicky hovořili, že i ten maďarský kolega tvrdil, že se tam nic takového nepodepisovalo a Maďarsko to nepodepíše. Takže to jenom na informaci z míst oficiálních politických, které jsou tato místa v podstatě nejbližším informacím. Tak. Ano. A teď půjdeme na otázky. Je jich hodně. Tak první vemu, doufám, že to bude fungovat. Dobrý den. Na internetu jsem zachytil zprávu, že desítky německých měst žádají vládu, aby mohli přijmout další uprchlíky, kteří nyní pobývají především v Řecku a Itálii. Mezi nimi jsou například Postupim, která leží nedaleko Berlína, nebo hlavní město Spolkové republiky Porýní-Vestfálsko, Düsseldorf. Podle zástupců měst je přijetí dalších uprchlíků jejich humanitární povinností. Chtěl bych se zeptat pana Chytry, jestli je tahle informace pravdivá, píše Zdeněk z Moravy. Ano, takže já to trošičku tedy uvedu na pravou míru. Ano, většinou města, která, a to teď myslím celé Německo, která mají ve svém čele tyhle ty radikální liberály, protože už se to jinak nazývat nedá, a to je jedno z jakých jsou politických stran, jestli zelení, SPD, tady myslím německý, sociální demokraty, tak samozřejmě ti s těmito výzvami chodí. Nebo s těmi, tyto výzvy v podstatě na spolkovou vládu vznášejí. Co se týče Postupimi, prosím vás, Postupim je, řekněme, takový centrum radikální levice. Ano, tam, protože v Postupimi právě sídlí ty různé levicové neziskovky, a teď mám na mysli takový to Antifa a tyhle ty další, takže tam mě to vůbec, ale vůbec nepřekvapuje. Co se týče severního Vestfálska Porýní, to je spolková země, která byla v podstatě, nebo jedna ze spolkových zemí, která byla úplně nejvíc zasažená tou migrační krizí. Bohužel tam musím říct, že pravděpodobně se tam ty Němci už asi úplně definitivně zbláznili, to se nedá jinak popsat, protože tam je i s tím spojená, alespoň podle tedy informací z médií, tak jak byly v průběhu těch posledních let zveřejňovány, tam je obrovský problémy právě s těma ilegálníma přistěhovalcema, kriminalita a tak dále. Teď zase vyšel článek, že tam podle nějakých statistik, že tam došlo k 7000 útoků nožem a oni si nedají říct, takže ti, ať si tam laskavě tedy dělají, co chtějí, ať si je tam přijímají. Co se týče Berlína, tak Berlín, já už jsem o tom mluvil tuším minule, tady je situace taková, že je tady evidentní pro člověka, který tu žije, jak tady prostě to město začíná být opravdu přeplněný a že ta populace tady opravdu velice vzrostla a je taky evidentní, o jaký řekněme skupiny osob tady vzrostla. Mimochodem jenom připomenu, že požadavek paní Šojdrový na přijímání sirotků z Řecka vyslyšel
překvapivě Berlín a bere si jich 70, nebo vzal si jich 70. Takže Berlín ten taky přijímá. Já bych se velice divil, kdyby takovýhle požadavky přišly třeba ze Saska nebo řekněme i z Bavorska, ať nemluvím jenom o těch, řekněme tom bývalém východním Německu, tak ať zmíním i nějaký západní. Ale ano, jsou tady opravdu tendence hlavně z těch míst, kde jsou u moci tyto, řekněme, radikální liberálové. Jasně, další otázka. Dobrý večer do studia i všem posluchačům. Je to sice trochu mimo téma, ale na internetu jsem zahlédl články, které informují o rozpadu vlády Pirátů na Praze 1. Nevíte o tom něco? S pozdravem Michal z Moravy. Je to mimo téma, pane Michale, ale můžu vám jenom říct, že, že dneska měli mimořádné zasedání a opravdu odvolali starostu a Piráti jdou z vlády. Bohužel se tam zase dostane něco jiného a stejná svoloč, abych tak řekl, bude to koalice TOP 09, STAN, potom nějaké té místní a ODS. Takže musí ještě v úterý svolat mimořádné zasedání zastupitelstva, které to tu novou radu a nového starostu odsouhlasí. Takže jenom taková maličkost, velice krátce, abych nezdržoval. Bývalý místopředseda Michálek, to je ten, který tvrdil, že Masaryk podporoval internet nezávislý, tak ten se tam vrhl na jednoho člena pirátské strany, kterému se nelíbilo chování jednoho radního taky od Pirátů. Jo, takže už se to pere mezi sebou. Tak teď jdem dál na otázku. Zdravím vás oba do studia. Nepomohlo by v Teplicích na ještě volné pozemky zakopat prasečí kosti? Do parku by se občas mohl zatoulat čuník, co utekl, píše Fanda. Tak to je jenom otázka, na kterou já vám řeknu jednu věc. Už se to stalo v České republice, že tam, kde, nevím, jestli to bylo v Teplicích, ale někde, kde se zdržuje tady ta komunita, takže jo, v brněnské mešitě, před brněnskou mešitou, že někdo rozházel prasečí kosti a zbytky a policii České republiky je stíhan nejen ten, kdo tam napsal ten nápis, ale i hledají toho, kdo to tam hodil před tu mešitu brněnskou jako trestný čin. A u té mešity jsem zaregistroval informace, že to bylo psáno zprava doleva, takže možná si to tam, podle těch informací, nevím, jestli je to pravda, možná, že si to tam napsali samotní ti muslimové, aby rozvířili klid. Tak, tomu další otázku, ta nebyla taky dalším. Zdravím do studia. Je pravda, že v EU platí jednotný systém sociálních dávek pro migranty? Mělo by se jednat o částku 20 000 korun, o které se může našim lidem jen zdát. Kdo by mohl takové rozhodnutí případně udělat? Je to vůbec kompetenci České republiky? Děkuji za odpověď a panu Chytrovi vždy za velmi zajímavé povídání. Hana z jižních Čech. Tak Zdenku, jestli to chceš něco, to, ale já k tomu mám relevantní informace potom. Jo, já zdravím Hanu a nechám mluvit Vladimíra, protože já k těm sjednoceným sociálním dávkám opravdu žádný informace nemám. Tak já jsem tady měl v roce 2016 tehdejšího poslance ANO, pana Zdenka Soukupa, upozorní, není v žádném příbuzenském vztahu s majitelem Barandova, který tady právě požádal mě o vystoupení kvůli tomu, že v roce 2015 přijala česká legislativa zákon o dávkách pro tyto lidi. A opravdu ukazoval mi oficiální zprávu z Ministerstva pro místní rozvoj a z Úřadu práce, které ty sociální dávky vyplácí, a pro lidi s takzvaným azylovým pasem. To znamená, to jsou lidi, kteří dostanou papír, že se jedná o jejich eventuální právo azylu, tak mají být vypráceny dávky ve výši minimálně, prosím, tam bylo jasně napsáno z toho úřadu práce, minimálně 21 000 korun na měsíc a osobu.
A toto platí od roku 2015 a přijala to naše sněmovna. Tehdy tam ještě byli z SPD jenom tři poslanci, Tomio Okamura, Radim Fiala a Jaroslav Holík, a všichni tři proti tomu hlasovali, bohužel marně, že jo. Takže toto je už uzákoněné u nás od roku 2015. Já bych měl v této souvislosti jenom jeden dotaz, jestli náhodou budeš vědět, Vladimíre. Jedná se o dávku finanční, která má být vyplácena těm, řekněme, azylantům, anebo je to souhrnná částka, která zahrnuje i poplatky za ubytování. Je to kapezní. Souběh několika dávek. Jo. Je to souběh několika všech dávek, jejich součet pro tyto lidi bude činit minimálně 21 tisíc. Oni za ně, v těch dávkách je napsaná úhrada elektřiny, bydlení, vody, svozu popelnic, kanalizace, zkrátka všechny povinné platby, kterými si platíme, jo, tak to tam je zahrnuto. A souhrně tu částku dělá minimálně 21 tisíc. Ale upozornění, pan bývalý poslanec ANO Soukup o tom hovořil, tato částka se jedná bez ohledu na věk. To znamená, že když sem přijdou azylanti, žena a muž, kteří mají děti, třeba dvě děti, tak všichni čtyři dostávají minimálně 21 tisíc korun. To je pěkná teda suma. Je to svinstvo, které tady přijala Sobotkova vláda a Sobotku v parlament. Tak mě to nepřekvapuje, protože Sobotkova vláda podepsala New Yorkskou deklaraci. Ano, ano, přesně tak. Takže další dotaz, pánové. Takže ten Šmejd VK alias Velká krysa opět lhal ohledně Kulhánka. Už mu nevěřím ani slovo, tomu Grázlovi. Jede asi i proti Babišovi a zřejmě ČSSD. Na ODS a TOP ani křivé slůvko. Ten gauner to samé s domobranou. Doufám, že tu tlustou VK krysu uloví nějaká kočka. Nerad neřád jeden Koudelkovskej. Díky, Petr z Prahy. Ano, já jsem taky zaznamenal a zase na váš poput posluchačský, kteří jste mi poslali ty odkazy, že právě i tady v tom nehovořil pravdu Aeronet, protože pan Kulhánek to nepodepsal. Ty 3%, ono se to nepodepisovalo. Tak, abyste to, ty si to, Zdenku, v podstatě říkala, uvedz to na pravou míru, takže děkuju. Ano, já jenom ještě uvedu k tomu, jestli dovolíš, Vladimíre, k tomu článku z Die Welt. Ten napsal větu, že proti tomu názoru, nebo proti tomu návrhu toho Seehofera, těm třem bodům, se vysloveně žádný z těch ministrů, v našem případě to byl tedy ten pan Kulhánek, náměstek, že se proti tomu nepostavil, nebo nevymezil, s tím ale, že dodává Die Welt, že právě Česká republika se vyhranila proti těm kvótám, že je nebude přijímat. Jo? Takže tam premiérem nějaký... Babišem. Prosím? Premiér Babiš to oznámil tam. On to oznámil, ne, že tam byl, on to oznámil. Ano, ano. Jo? Takže s touhletou, takže s touhletou výjimkou. Takže tak, aby to posluchači pochopili. Vemu telefonát, doufám, že to bude fungovat. Dobrý večer, slyšíme se? Slyšíte mě, můžete mluvit? Tam slyším rádio a nehovoříte, takže to vypnu. Pane Chytro, další dotaz. Je dobře, že jste ten druhý prosinec Kulhánka a další upřesnil. Už nějaký čas tvrdím, že mat z Dua Pat a mat tahá ty bulární trháky z roztrhané fusekle. Proč? To je jiný příběh. Zdravím, Petr z Dětkasu. Tak. Podívejte se, já vám k tomu řeknu jednu věc, jasnou a naprosto zásadní. Ať má názor na premiéra Babiše kdokoliv, jakýkoliv, tak u premiéra Babiše je jedno jasný. On má svůj postoj k migraci
konzistentní a neměnný. To znamená, že on říká, kvóty si vnutit nenecháme, migrace tady nebude, a zatím, jak on vlastně z pozice té funkce, kterou vykonává, tak on tohle to zatím neporušil. A já nepředpokládám ani do budoucna, že by to porušil, protože je jasný a je evidentní, že by mu to sebralo voličský hlasy. Takže to jenom k tomu. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, Šárko z Polabí. Zdravím. Zdravím vás, pane Kapala, a zdravím pana Chytru. Zdravím, Šárko. Teďkon jsem slyšela váš názor na pana premiéra Babiše, ačkoliv to není moje první skupina, tak si myslím tu sama, co říkal pan Chytra. Ale chtěla bych se zeptat na jinou věc. Jak teďkon se neustále omývá ten slavný pan VK. Teďkon jsem poslouchala několik vašich pořadů, jak on tam dezinformoval o té domobraně a o tom zákonu a tak dále. Chtěla jsem se zeptat, domníváte se, že opravdu není možné vystupovat identitu tohoto pána? Přeci musí být nějaké telefonáty, přijde mi to jako až nemožné, paní aby Šárko, jako by nebylo možné se dopátrat, kdo to vlastně tuhletu paseku tady pál. Paní Šárko, teď já vám prozradím něco, co jsem se dozvěděl a nemohu od vysoce postaveného člověka a nemohu říct si jeho jméno, protože na to nemám povolení. Ten vysoce postavený člověk mi řekl, vypátrat někoho podle Skypeu trvá BIS 5 minut. Ani já ne. To právě myslím. To za prvé. A za druhý na moji další otázku. A proč s tím něco tedy nedělají? Proč nepodají některé ty osoby trestní oznámení? Odpověď? Bylo by to zbytečné. Přece nebudou vyšetřovat sami sebe. To jsem taky slyšela. Že to je jakoby nastrčený takový člověk. Ano. Dva jsem to tam slyšela. Jsem... No, a to mi to mi řekl opravdu člověk, tohle to mi řekl opravdu člověk, který je u zdroje. No tak to už asi teda mluví všechno samo za sebe. No. Přesně tak. Je to smutný, ale že tomu teda lidi věří, jo, protože jako ty věci, co se teď kolem toho prolomily, dneska jsem si šla třeba kousek vašeho vysílání s panem Kobzou, kde to všechno objasňuje s tou domobranou a tak dále. Tam je to naprosto jasný, že jo. Paní Šárko, nebude to jediný pořad. Teď se to bude točit právě okolo toho zákona, protože to je dost podstatný zákon. Takže já tady budu mít ještě další lidi, kteří to podepsali z těch, řekněme, vlasteneckých stran tady z SPD, ale i z KSČM. Tady budu mít i pana Ondráčka. A budeme se o tom bavit. Jo? Takže... A já myslím, že ty důkazy už byly podaný, jak to dneska pan Kobza tam citoval. Že? Já vím, ale... Já teďka budu chtít v pátek na panu Výchovi, aby si sebou vzal ten zákon, protože tam se budu ptát na jednotlivé body a jednotlivé hlavy. Víte, tady. Takže takhle, když to upřesníme, tak to pan Kobza neměl sebou ten zákon. Dobře. Nebudu zdržovat, děkuju za vysvětlení a jenom lidem, aby prostě nevěřili tomu panu Veka. Jestli můžou. Díky. Ano. Ono to teď nepadlo strašně zajímavé, když už slyšíte poprvé. Tak si říkáte, to je člověk, který má informace. Ale potom, když to dáváte dohromady a slyšíte další věci, tak vám plůjde vlastně pravda není. Včera to řekl jasně Jirka Kobza, že částečně jsou to zdroje veřejné a částečně jsou to zdroje pouze z pravodajského prostředí. Včera to řekl Jiří Kobza v rádiu naprosto jasně. Tím to všechno ano. Taky vysvětluje. Tak jo, paní Šárko, díky moc. Teď by to víc lidí slyšelo a srovnalo se v hlavě jedna. Tak nebudu zdržovat, děkuji moc. Děkuji, naschle. A zdravím pana hosta. Taky děkuji, naschánou. Tak další SMS-ku vemu. Zdravím, máte pravdu. Před pár lety dotáhl starosta do města Iráčany, dal jim byty, sociální dávky a tak dále. A za pár měsíců jezdí v dražších autech, kupují nemovitosti. To jsou uprchlíci, co člověk nechápe. Martin z Hlinska. Takže to je další město. Tady podle Martina slyšíš, Zdenku? Slyším. A nepřekvapuje mě to. Znovu říkám, nepřekvapuje mě to. Tak díky za informaci. Tady další. Dobrý večer, pánové. Vím, že to není hlavní linie pořadu, ale jen krátká reakce. Včera zaznělo, že na již zaregistrované dobrovolnické spolky se tato novela zabraňového zákona vztahovat nebude. Toto je ale uvedeno ve zvláštní části důvodové zprávy na straně 25-26.
ve vlastním návrhu zákona nic takového není. Důvodová zpráva přeci není a nebude součástí legislativy po schválení. Po schválení zákona bude platit pouze to, co říká a píše zákon, nedůvodová zpráva k zákonu. Budu rád za reakci posluchače Láďa ze Zlína. Ale ono to tak není. Ano. Zdenku, vysvětli, já to potom řeknu, co se týče toho zákona, ale ty vysvětli, co ty důvodové zprávy vlastně jsou. Máme i důvodové zprávy k Istanbulské smlouvě, nebo úmluvě. Důvodové zprávy jsou důležitější než samotný zákon, prosím vás. Protože ta důvodová zpráva je manuál, jak si zákon vykládat. Říkám to tak, Zdenku? Ano, správně. A důvodová zpráva například, pokud uvedeme příklad na Istanbulské úmluvě, tak důvodová zpráva Rady Evropy, tedy hlavního zpracovatele a předkladatele této úmluvy, jasně říká, jakým způsobem má být Istanbulská úmluva po ratifikaci prováděna, jasně vysvětluje pojmy v Istanbulské úmluvě uvedené. Takže je to, jak říká Vladimír, je to neoddělitelná nebo pevná část té Istanbulské úmluvy. Istanbulská úmluva je v podstatě mezinárodní závazný zákon, pokud se ratifikuje. A důvodová zpráva je v podstatě, jak říkal Vladimír, manuálem k tomu danému zákonu. Dřív se tomu říkalo, prováděcí vyhlášky se dávaly k různým zákonům, teď se tomu říkají důvodové zprávy. Ale důvodová zpráva jasně říká, jak zákon aplikovat. Jak Istanbulskou úmluvu aplikovat. Takže jdeme na další otázku. Zdravím pánové, kebabárnám. Spálená ulice v Praze 1 přibyla další, dnes jsem to osobně zjistila. Tedy už 4 kousky v ulici o délce 480 metrů. Royal Kebab plus pizza, Halal Kebab Turkish Fast Food, Kebab Casablanca, Doner 59, Kebab KPC a 100 metrů od spálené ve Vladislavově ulici Istanbul Kebab. Díky moc za vaši práci, Jana z Prahy. A Zdenku, to je přesně ono, ty kebabárny jsou takové, řekl bych, buňky muslimů, které tady oblížejí situaci, je to předvoj, oblížejí situaci a budou říkat tamhle tohleto, takhle to, jo, a budou potom těm, co přijdou, ta vlna, a já se obávám, že ta vlna přijde větší než v roce 2015, takže budou instruovat ty, který mají, co a jak dělat. Myslíš si, že to tak je? Já myslím, že jo. A já myslím, že to je hlavně známka nebo znak toho, že se chystá do té dané lokality se stěhovávat nebo přijímat, nebo ať to nazveme jakkoliv, nějaký větší množství muslimů, ať jsem přesnej, protože tady například v tom weddingu, kde já bydlím v tom Berlíně, tak v roce 2008, když jsem sem přišel, tak tady byl ještě německý imbis normálně s párkama a s takovým tím klasickým německým. Byly tady ještě různý takový, řekněme, já nevím, restaurace německý a tak. A všechno se do dnešního dne proměnilo vlastně buď to v turecký nebo nějaký arabský imbisy a restaurace a není tady ani jedna. Všechny zmizely, úplně všechny. Takže z toho důvodu já se domnívám právě, že to je díky té, já nechci používat nějaký tvrdý slova, ale díky tomu nárůstu prostě těch muslimů na tom daném místě. Tak. No já jenom dodám, že se divím, protože v živnostenském zákonu je jasně napsáno, že žadatel o živnost musí znát česky. To platí nejenom o Vietnamcích, to platí i o těch muslimech. A mě by moc zajímalo, jak ti muslimové česky umějí. Třeba se mýlím, já tam nikdy v životě nebyl. Pardon, takže by mu další telefonát. Dobrý večer, pozdravím. Dobrý
Dobrý večer, vážený pane Kapale, ahoj Zdenečku, dobrý večer. Ahoj Pepo. Zdravím posluchače Svobodného rádia, rodinu Svobodného rádia a já jenom chci dodat, mě hrozně vadí prostě ta obrovská nespravedlnost. Vůči tomu, že dneska je vlastně rasismus na ruby. Já tomu říkám rasismus na ruby. Protože dneska jsem třeba schlédl video, kde Černoch vykřikuje na nějakém pódiu prostě zabijte bílý, zabijte bělochy, za každýho nás pět bílých, zabijte ženy, děti a tak dále. A nic se neděje. Udělat tohle kdokoliv z nás, jakoby z lidí, že bychom si tady vzali třeba vozejka, křičeli tady na náměstí z vozejku něco podobného, tak prostě sedíme a nevím, na kolik let by nám dali na to. A u těchto případů se vůbec nic neděje, ticho po pěšině. A to mě hrozně, jakoby, prostě to mě vadí. No. Tak jestli se k tomu třeba vyjádříte, děkuju moc. Jo, jo. Krásný pořad. Taky. Dobrou. Dobrou. Tak Zdenku, prosím. Já na to budu reagovat. Tahleta, řekněme, pozitivní diskriminace, tak ona se nám bohužel dostává i do legislativy. Já teď chvilku odběhnu k Istanbulské úmluvě, protože tam článek 4, odstavec 4 a odstavec 55 důvodové zprávy k té Istanbulské úmluvě jasně říkají, že zvláštní opatření, která teda jsou nezbytná k zabránění toho genderově podmíněného násilí a k ochraně žen před ním, nebudou podle tedy Istanbulské úmluvy pokládány za diskriminaci a že je rozumné a objektivní přijmout zvláštní opatření ve prospěch jen ženy jako oběti. Z toho jasně vyplývá, že se nám tady do legislativy, do zákona má dostat pozitivní diskriminace mužů. To je prostě něco naprosto neuvěřitelného a jde to se obávám naší ústavě. Přeci naše legislativa žádnou diskriminaci nepovoluje. A jak můžeme tedy potom přijmout úmluvu, která nám vlastně postaví diskriminaci mužů nad zákon. To jako mi hlava nebere. Takže ano, ta pozitivní diskriminace tady samozřejmě je a dokonce i ten příklad, který jsem uvedl, tak nám tu pozitivní diskriminaci přímo zavede do právního systému. Ona, ta pozitivní diskriminace, funguje už v našem právu v současné době a už tady funguje dost dlouho. Uvedu dva příklady, související dva příklady. V jednom případě byl odsouzen na 3 roky natvrdo člověk, který při takových těch cikánských bouřích nadával cikánům rasisticky. Byla to přitěžující okolnost a podle trestného činu napadení, který byl od podmínky do 1 roku vězení, dostal 3 roky, protože to bylo s rasistickým podtextem. Další případ, byl napaden mladý kluk a prokazatelně u soudu to zazněl, cikán na něj zval, že ty bílá svině, já tě zabiju a tak dále, dostal podmínku a vůbec soud rasistický útok na tu oběť vůbec nebral v potaz. Takže to se děje u nás i v naší soudcovské mafii. Takže se nemůžeme divit, že oni takhle přidávají se na stranu těch migrantů. A vidíme to na příkladech z Evropy velmi, velmi často. Tak další. Zdravím vás, pane Kapale, a vás, pane Chytro. Nemám otázku, jen poděkování za skvělý pořad. Zdeňku, zůstaň s námi na rádiu. A díky vám, pane Kapole, za svůj postoj ohledně vraždy generála Soleimaniho v pořadu Nad dopisy posluchačů. Potěšil jste mne, i když mám rád pana Kolera. Zdraví Moravák René. Tak Zdeňku, ty jsi snad nějak spochybňoval tady naši
účast rádiu, že se pán bojí? Ne, mě to taky teda překvapilo, jako příjemně mě to překvapilo, ale ne vůbec, vůbec naopak. Já říkám, když se mě někdo ptá, takže svobodný rádio je médium, kde já vystupuji velice rád a samozřejmě je pro mě, řekněme, stěžejní médium, prvořady, kde vystupuju a vystupovat budu. Takže, takže rozhodně, rozhodně žádný úprk někam jinam neplánuju a není k tomu ani jediný důvod, Vladimíre. Tak já to rád slyším a naši posluchači jistě taky. Další dotaz. Dobrý večer, pánové, děkuji za vaši práci. Jste jedni z nejsrdečnějších mužů, kteří pomáháte nám všem v této době. Děkuji. Chtěla bych se zeptat, jestli by nebylo možné zjistit názory také od pana Benjamina Kurase. Děkuji, Ema. Paní Emo, pana Kurase mám v plánu oslovit. Jakmile tady bude v České republice, tak věřím tomu, že tady určitě vystoupí na Svobodném rádiu zase. Už tady byl třikrát, takže asi tak. Zdenku, máš k tomu něco? Já teda se za nějakého statečného nepovažuju, protože já se bojím spousty věcí. Já se třeba bojím ženy. Jako každý chlap. Bojím se zimy, bojím se mrazu, protože jsem teplomilný člověk. A stateční lidi se nebojí nikoho. Tak já se přiznám, já doufám, že nestratím teďkon kredit u posluchačů, ale já se bojím pavouků. Já mám panickou hrůzu z pavouků. A to teda už jako od dětství. Ale čeho se opravdu hodně bojím, tak jsou nemoci. Protože já vlastně po tom, co jsem tuším v roce 2016 se nakazil tím exotickým virem tady v Berlíně a selhaly mi vnitřní orgány, tak já od té doby mám takovej ne strach, ale je to prostě, ale v člověku to jako něco zanechalo, no, že to není prostě sranda. Tak já mám taky strach z nemoci samozřejmě, ale to má asi každej. Ale to spíš bylo jako humorná vložka. Tak. Další. Ahoj Zdeňku a dobrý večer, pane Kapale. Je možné, že i to kritické procento muslimů může začít fungovat i v regionu, nejen v republice? Děkuji, Martin od Brna. Tak Brno, ano, tam to je silné. Zdeňku, co ty si myslíš? Myslíš, to může začít fungovat v regionu? Já myslím, že určitě. Já myslím, že to je dokonce... Teplice. No, může. To záleží na tom, jak se k tomu postaví ten region, respektive ti lidé, kteří v tom regionu žijí. A to je vždycky prostě zase, začínáme u jednotlivce. Jo? A pokud, bohužel, já se setkávám neustále pořád a dokola s tím, že lidi radši mávnou rukou, řeknou, my nic nezvládneme, proč bychom se starali, my chceme mít svůj klid a tak dále. Já samozřejmě v některých otázkách tohle to chápu, když má člověk například práci, kterou nechce ztratit. Ještě více to chápu v případech, kdy mají lidi samozřejmě děti a rodiny a tak dále. Ale tuhle tu úplnou, naprostou pasivitu já jako nepochopím. Já nepochopím nikdy, protože i jeden, řekněme, a nemusí to být, prosím vás, něco jako radikálního, ale jeden nesouhlasný komentář může udělat obrovskou věc, když jich máte tisíce. Tak, protože už to je nátlak na, řekněme, politiky, ať už je to politik, který je tamhle někde v zastupitelstvu, nebo sedí v parlamentu, nebo v senátu. Jo, takže já tady vidím největší problém prostě v té pasivitě. No. Ale Němci jsou pasivní, to je o nich známo. No ty jsou úplně... Protože jsou... podívejme se na situaci před, nebo po nástupu Hitlera k moci, tak oni se tak báli, oni ho nechtěli, většina lidí ho opravdu nechtěla, ale oni se tak báli proti té moci vystupovat, navíc když tam začali řádit esámani,
takže se radši podvolili, no a pak jich tam 5 milionů zemřelo. Takže... Já jsem, jestli dovolíš, Vladimíre, já jsem mluvil teďkon s jedním starším Němcem a on mi říkal, že po válce třeba spousta lidí nebo spousta Němců říkala jako, dík, my jsme nevěděli tady, že jsou nějaký koncentrační tábory a my jsme nevěděli, že to bylo tak zlý a my jsme se starali jenom sami o sebe, my jsme se starali o rodiny a o práci a o to, co nám je do politiky. A to se nezměnilo do dneška. Ano, přesně tak. To se bohužel v těch lidech nezměnilo do dneška. A já jenom za sebe můžu říct, že na to, na jakým, řekněme, společensky nízkým postavení jsem, tak za ty 4 roky jsem toho opravdu dokázal si ovlivnit hodně. Já nebudu přesně říkat, co a rozebírat to, ale je to tak. A stejně tak i ty, Vladimíre, vždyť vy jste tím rádiem taky ovlivnili toho spoustu. A takhle můžeme pokračovat. Každý může něco ovlivnit, když chce. Když chce. Tak máme tady telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady posluchačka Věra z Ústí nad Labem, vlastně i tak trošku Tepličanda, takže teď se to bude týkat trochu těch Teplic, o kterých byla řeč. Dobrý večer. Protože že vždycky, když slyším Teplice a i když tam jedu, tak je mi strašně smutno. A v podstatě jsem tam teďka byla na podzim, dokonce jsem projížděla Kvítkovem, já jsem se tam takhle courala těma slepýma uličkama, vždycky jsem se tam musela otočit, vždycky na mě koukali takhle ti Ukrajinci, kteří tam budovali ty domečky, teda domečky, docela hrady. Oni jsou trošku specifický, jako jo, nejsou to úplně stejný, jako máme my vily, tak oni dělají trošičku malinko, je vidět, že je to prostě šmrclí pro muslimy. To už je vidět na té stavbě, jo? A pak jsou tam ještě takový, já bych se ráda věděla, pak tam je jedna velikánská opravdu stavba na strašně velikánském pozemku. Je vidět prostě z cesty, jak zabral půlku pole ten dotyčnej, jo? Jo, opravdu se dělám srandu, jo? A to nic, to jenom tak, jako, že by mě zajímalo, kdo to je, no, ale to jsem se nedozvěděla. Má ta velikánskou sochu orla, tak nevím, co u nich znamená orel, nebo tak, jako, nechápu to, ale to nic, to, co se nechtěla říkat. A to jsou jenom takový postřehy, ale vlastně jsem se chtěla přidat s těm strachům a spíš se zeptat, jak vlastně se teda nějak, když vy jste o tom částečně mluvili, chovat jako nekáfirové, protože oni se k nám prostě, víte co, s nima v kontaktu, já jsem v lázních byla, sedl si na druhý konec, já nevím, o 1/4 metru ode mě muslim. On sice po chvíli, kdy já jsem na něj se podívala tak, že jsem si tam, jako, že jsem ho tam nechtěla, on sice na mě oni nejdřív vyšlou takový signál, jako, že prostě ostrý očička, úplně takový to jako degradací, vidíte těch... Paní Věro, prosím vás, o stručnost je hodně hodin. Dobře, takže jak jakoby se chovat, jako, protože oni nás do té role těch káfirů prostě automaticky zahrazují. Máte otázku na pana Chytru? Jak se z tohohle vlastně vůbec jako... Máte otázku vymanit, na pana Chytru? Jak se vymanit? Jak se vymanit? Jo. Dobře, děkujem. Dobře. Tak já, jak se z toho vymanit? Jo, já paní velice rád odpovím a to je to, co my říkáme neustále. Nedávat najevo před nima ten strach a jako kdyby jim neustupovat. Protože oni, když jsou jako jednotlivec, oni si většinou nedovolí, nebo na veřejných místech si většinou jako jednotlivci nedovolí. Ono je to potom těžký, když jich je třeba víc, to jsme probírali už taky hodněkrát, ale ono vymanit se z toho, když už tam jsou, ono to jde docela dost blbě. A já ještě dodám to, co tady radí bezpečnostní expert, pan Jan Skalický, při jakémkoliv nedodržení zákonů této republiky těmi migranty, a to je úplně jedno, jestli jsou z Ukrajiny, anebo tady z Arábie, nebo z Afriky, okamžitě volat policii České republiky na 158. Při každém porušení zákona. Protože ty policisté, říkal pan Skalický, jsou povinni zasáhnout. Jsou povinni. A jestliže ti muslimové začnou dělat nějaký takový ty nátlaky, jako jsem viděl video, jak dělali nátlaky na lidi u toho morového sloupu v Olomouci, tak
Okamžitě se tam měli, oni tam nátlaky dělali na lidi, až nás tady bude trochu víc, tak vám budeme podřezávat krky, to jsem slyšel na vlastní oči, uši a viděl jsem to vlastní taky oči. Viděl, to video. Tam už měl být okamžitě telefonát na 158 a volat, že nám tady vyhrožují podřeznutím krku. Policajti by tam přijeli a takhle se má postupovat. Tak to radí pan bezpečnostní expert. Tak, Zdenku, teď další. Dobrý večer, informace. Dobrý večer, pánové. Tu fámu o přijímání 3% migrantů přinesl Lubomír Volný, známý podrazák, a pomohl ji rozšířit pan VK, další známá firma. Zdraví Karel z Prahy. No, co na to říct? Nic, já myslím, že my jsme to řekli, to stanovisko, tak jaký naše je, a myslím, že to nemusíme víc rozebírat. Tam je u obou těchto jmenovaných snaha, úplně živelná snaha poškodit co nejvíce SPD, je to jasný. Ještě jednou dobrý večer, chci se ještě zeptat pana Chytry, jak dopadl v německých archivech s kauzou Walderode. Děkuji a s pozdravem Michal z Moravy. Jo, tak já zdravím Michala z Moravy. Já už jsem v některých archívech byl, přímo k Walderodemu. V těch archívech, co jsem navštívil, jsem zatím neměl štěstí, ale ještě mám připravenou další, řekněme, túru, takže snad něco najdu. Ač jsem v těch archívech nic nenašel, tak alespoň mi tam dali ty pracovníci vlastně další místa, kde typy můžu hledat. Ale kdy se tam dostanu, tak to nemůžu říct, protože, jak říkám, to je, je to, tady to je otázka času a pro mě je to časově velice náročný. No, no, to je jasný. Ale určitě se k tomu dostanu. Já jakmile budu mít nový poznatky, tak je samozřejmě okamžitě předám dál. Jasně, takže doufám, že i mě, protože no, tak se to musí zveřejnit. Ano. Tak dobrý večer, vážení pánové, nemám dotaz, jen konstatování. Jste skvělí, moc vám děkuji za vaši práci. Zuzana, Pardubický kraj. Který chlap by rád neslyšel pochvaly, že jo, Zdenku? To je pravda. Tak, to je pravda. Tak mám tady další dotaz. Dobrý večer, pánové. Pane Chytro, zajímalo by mě jedna věc. Jak vy se stavíte k tomu, že máme přijímat migranty bez našeho vědomí, a váš názor na naše fungování v EU a v NATO, píše posluchač Martin. Takže, co pak tak, já si nemyslím, že teď momentálně bychom měli, nebo se plánuje přijímat migranty bez našeho vědomí. Protože, jak jsme říkali, tak já jsem naprosto přesvědčený o tom, že premiér Babiš, dokud bude premiérem, tak si nedovolí, aby mu spadly volební preference tím, že tady udělá ústupky v tomhle tom směru. Protože je pravda, že samozřejmě u nás je těch přistěhovalců z těch muslimských nebo islámských zemí čím dál tím víc, já to sleduju sám. Ale vidím jako důvod působení neziskových organizací a nastavení pravidel pro ně, než že by to bylo legislativně v rámci explicitně azylového, nějakých azylových řízení nebo azylových zákonů. Jo, tady prostě ty neziskovky to dělají většinou tak, že pod za účelem, řekněme, nějakých pseudostudijních pobytů a nebo nevím, práce nebo praxe nebo čehokoliv, tak to sem importují. Na to určitý zákony a směrnice v rámci Evropské unie už jsou, ale není to masové přijímání takový, o který se teďkon zabývám já, nebo o kterým se bavíme my. Na ty neziskovky samozřejmě je potřeba si posvítit a jako tam prostě je nutný prověřovat ty jejich aktivity, ale k těm informacím se dostat je
o mnoho složitější, protože ne všechny informace oni můžou zveřejňovat, nebo musí zveřejňovat. Každopádně tady by se mělo tlačit na politiky, tedy to, co dělá třeba SPD, které opakovaně navrhuje podobný zákon, jako je v Americe FARA, nebo to má i Izrael, má to i Ruská federace, o neziskovkách, politických neziskovkách, které dostávají peníze ze zahraničí. Zatím se to SPD nepodařilo protlačit ani na jednání schůzi do programu. Ale co není, ještě může být. Tak asi... ještě tam byly nějaký dva poddotazy, tuším. Ježiš, já už jsem to vypnul. Jo, co říkáš na naše členství v NATO? V NATO. Já nejsem příznivcem našeho členství ani v Evropské unii, ani v NATO. Evropská unie, já jsem pro vystoupení a i když se spoustě lidem z toho ježí vlasy hrůzou na hlavě, že bychom ekonomicky zkrachovali a podobně, tak já jsem přesvědčený o tom, že Evropská unie stejně půjde progresivně tou centralizací moci a tak dále, takže nás stejně buď to z ní vystoupíme, nebo nás jednou schramstne a prostě Česká republika nebude, ano. Protože tam se nezměnilo nic, ta progrese pokračuje. Takže to je jedna věc. A členství NATO vnímám jako naprosto zbytečný, protože nevím, proč bychom museli být členy NATO, když tuším, že Kušané taky nejsou členy NATO, ale mají pouze bilaterální smlouvy, na základě kterých, myslím, se účastní pouze čistě humanitárních akcí. Jo? Takže jako takhle bych si to představoval, když už třeba já, ale být přímou součástí NATO, tak potom, co se stalo v roce 1999, bombardování Jugoslávie a tak dále, 14 dní potom, co jsme do NATO vlezli a to, takže ne, opravdu nejsem toho příznivcem a myslím si, že členem NATO být opravdu nemusíme, protože ať je to, jak je to, tak pokud by se zase prali mezi sebou, teď to řeknu velice zjednodušeně, velmoci a my bychom stáli někde ve středu, tak si nás stejně rozkouskují, ale stejně si s námi budou manipulovat tak, jak jim se to bude hodit. To narážím teď na Mnichovskou zradu a podobně, že by se to mohlo klidně opakovat, ano, to bych se tomu nedivil. Jo, takže tak. Jinak jenom úplně na závěr malý upřesnění, tady se na mainstreamu a různí ti sluníčkářky, novináři, tak se předhánějí v tom, jak v otázce oni zaprvé souhlasejí s NATO a s tím jeho napadením Jugoslávie, ale na druhou stranu píšou, premiér Zeman povolil přelet amerických letadel při bombardování a on to tak vůbec nebylo. Protože... Tak hlavně, pardon, hlavně Zeman se za to omluvil, jo? Za prvé a za druhý, ano. A za druhý, on taky prohlásil, že nemohli, oni se nás neptali, jestli smějí přelítávat. Naše členství v NATO jim to totiž umožňuje. Bez to, oni to jenom oznámili. A my jsme jim to nemohli zakázat. Takže to je taková byla pravda. My jsme tam neměli vstupovat tak vůbec. Ale to je na další diskuzi. Zdenku, díky, že jsi si udělal na posluchače Svobodného rádia čas. Zase to byl velmi výborný pořad. A jakmile budeš mít nějaké nové informace o čemkoliv, tak se ozvi a uděláme ho zase znova. Další samozřejmě. Pořad. Samozřejmě. Já si dokážu představit, protože já teď zpracovávám Vladimíre audity Grévia, který provedlo audity v Rakousku, v Turecku a ještě v dalších zemích. Takže já to zase analyzuju, zpracovávám to. A myslím, že by to mohlo být tématem do příštího vysílání. To protože ano. Protože Vladimíre, právě ty audity přesně ukazují, o čem Istanbulská úmluva je, protože to Grévio je kontrolním orgánem plnění té Istanbulské úmluvy. A tam se mají posluchači skutečně na co těšit. Takže jsme domluveni. Já se ozvu, domluvíme si termín a budeme mluvit o audite Grévia.
Perfektní. Tak. Dobře, Vladimíre. Děkuju moc krát za pozvání, přeju krásný večer, krásnou dobrou noc, jak do rádia, tak našim posluchačům. Já ti mám vyřídit pozdrav i od ženy. Taky moc zdravím. Takže, abych nezapomněl. A od Leoše Budského. To je velký náš příznivec. Jinak děkuju ti za tvůj čas, děkuju ti za práci, kterou pro nás děláš, teda tím, že sbíráš nejenom pro nás, ale vůbec pro český lid. Sbíráš informace důležité a hlavně dávej na sebe v tom Německu pozor, protože tam to vůbec není jednoduchý teď. Není a myslím, že to nebude jednoduchý, ale já jsem opatrný. To je dobře. Takže Zdenku, díky a dobrou noc. Dobrou noc, mějte se krásně. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem Zdeňkem Chytrou a zítra od 19 hodin tady budu si povídat s velitelem zemské domobrany, která už pozastavila svou činnost, nerozpustila se, to je taky leží, že se rozpustila, oni pozastavili činnost a já se budu bavit, proč a jaké důvody ho k tomu vedli a budeme se bavit vůbec o všem kolem toho. Takže já se s vámi teď pro dnešek ze studia Beta loučím. Přeji vám, ať se vám další pořady Svobodného rádia dnes i v dalších dnech líbí a dobrou noc.